7. listopadu 1917. Salva z křižníku Aurora dává povel Rudým gardám k útoku na Zimní palác v Petrohradu. Začíná bitva, která uvrhne Rusko pod komunistickou vládu a změní ho tak na více než 70 let. Je však tato bitva opravdu bitvou, nebo ji pozdější komunistická propaganda poněkud zveličí? Začátkem 20. století zmítá Ruskem sociální a ekonomická krize. Zaostalé zemi vládne pevnou rukou car Mikuláš II. A společnost je silně ekonomicky rozdělena. Na jedné straně stojí bohatá ruská šlechta a velkostatkáři, kteří vlastní většinu půdy, a na straně druhé drobní rolníci a dělníci v továrnách. Car odmítá naslouchat hlasům svých podaných o hlubších reformách a tak ve společnosti roste napětí. První otřes carovy absolutní vlády nastává v roce 1905. Rusko přichází o vliv na Dálném východě prohrou ve válce s Japonskem a také dojde k události známé jako Krvavá neděle. Při ní je střelbou do davu rozehnána demonstrace dělníků v Petrohradě. Na místě jsou stovky mrtvých a raněných. Po tomto zákroku čelí Rusko vlně stávek, protestů a nepokojů, které se carovi podaří potlačit až po 2 letech. Období vstoupí do dějin jako první ruská revoluce. Účastní se jí i jistý Vladimír Ilič Uljanov, známý pod přezdívkou Lenin, který jako vůdce ruských komunistů, takzvaných bolševiků, volá po svržení cara a jeho vlády. Po konci neúspěšné revoluce se z bezpečnostních důvodů přesunuje pryč z Ruska. Katastrofa pro carské Rusko nastává s rokem 1914, kdy po boku dohody vstupuje proti Rakousku-Uhersku a Německu do první světové války. Nákladná válka prohloubí již tak velké problémy v Rusku. Ekonomika se hroutí a zásobování obyvatelstva potravinami a palivem vázne. Na začátku roku 1917 je již situace kritická. Zima a hlad si vybírá svou daň. Dochází k masovým protestům proti carskému režimu a na stranu protestujících se přidává i část armády. Probíhá takzvaná únorová revoluce. Situace je pro cara neudržitelná a nakonec v březnu abdikuje. Ruský trůn tak připadá jeho bratrovi, který ho však odmítne a moc předává prozatímní vládě, ve které nejsou bolševici. Jejich čelní představitele zpráva o revoluci překvapí v exilu. Jsou nespokojení, že revoluce proběhla bez nich a Lenin se rozhodne pro návrat do Ruska, kde chce zosnovat revoluci jen pod taktovkou bolševiků. Do karet mu nahrává fakt, že prozatímní vláda rozhodla pokračovat ve válce a v Rusku dochází k dalším protestům. Zájem na ukončení války navíc nemají jen ruští obyvatelé, ale i Německo, které válčí na 2 frontách, a takto vedená válka je pro něj vysilující. Němci tak Lenina a další ruské revolucionáře finančně podpoří a přepraví zpět do ruského Petrohradu. Bolševici s heslem mír, chléb a půda získávají mezi lidmi podporu. Velký vliv začíná získávat Petrohradská lidová rada, neboli Petrohradský sovět, ve kterém je mnoho stoupenců bolševiků. Ten velí i části vojenských jednotek ve městě. Situace tak pro prozatímní vládu začíná být vážná a vše spěje k nevyhnutelnému střetu. K tomu dochází 7. listopadu 1917 a podle tehdy platného kalendáře v Rusku 25. října. V noci na 7. listopadu jsou již vládní jednotky v oslabení. Bolševici a jejich příznivci kontrolují velkou část města. Nikdo se však nehrne do otevřeného boje. Lenin je s nastalou situací velmi nespokojen a nechápe, proč přes převahu nedojde ke svržení vlády. V přestrojení, aby jej vládní jednotky nezatkly, se tak tramvají vydává do hlavního sídla Petrohradského sovětu a burcuje své spolubojovníky k zahájení převratu. Věci se dávají do pohybu a bolševici obsazují zbylé strategické body ve městě. Obyvatelé Petrohradu se probouzí do situace, kdy povstalci ovládají celé město. Lenin vydává prohlášení o tom, že vláda byla svržena, nicméně zbývá obsadit poslední budovu. Sídlo prozatímní vlády, Zimní palác. Dobývání začíná 7. listopadu večer výstřelem slepé salvy z křižníku Aurora. Někteří obránci se zaleknou a utíkají, zbylí kladou jen minimální odpor. I když pozdější propaganda ukazuje velkolepou a krvavou bitvu, tak opak je pravdou. Obsazení budovy a vlastně i celého města má hladký průběh. Na straně povstalců je 6 obětí a na straně obránců ani 1. K opravdovým bitvám dochází v Rusku až v následujících dnech, měsících a letech. Při šíření revoluce totiž vypukne občanská válka. Ta končí vítězstvím bolševiků a vzniká Sovětský svaz, který bude existovat až do roku 1991.